Dobrý středeční podvečer vám všem, kdo jste si pustili na YouTubeovém kanálu Spolku Modrý Beroun 35. cestovatelský večer v premiéře. A zdravím samozřejmě i vás, kdo jej sledujete kdykoliv později. Rozvolněná karanténní opatření by nám sice umožňovala sejít se už naživo, ale kdo to mohl před pár týdny vědět? A protože uspořádat cestovatelský večer není záležitost ze dne na den, vyžaduje to nějakou přípravu. Rozhodli jsme se, že červnový cestovatelský setkání provedeme ještě v online podobě prostřednictvím internetu a sociálních sítí. A kdože to tady s námi dneska bude? Petru Fabiánovou a Petra Ješka jste mohli na akcích Modrýho Berouna potkat už mockrát. Hráli na terase restaurace Uštiky, v rodinném pivovaru Berounský medvěd, hráli jak na šalandě, tak na venkovním pódiu a vidět a slyšet jste je mohli už i v kempu na Hrázi na našich prázdninových klubových večerech. K jejich vystoupení standardně patří housle, banjo a nádherný čistý vokál. Hrají rádi a dobře bluegrass, ale ve svém repertoáru mají i irskou muziku. A občas padne mezi písničkami malá zmínka o tom, že do Irska pravidelně jezdí. Já jsem se na to vzpomněl, když jsme hledali témata a hosty pro tyhle ty karanténní cestovatelské večery, a tak jsem je požádal, zda by výjimečně nemohli nechat nástroje ve futrálech a povědět nám trošku víc o svých výpravách na Zelený ostrov. No a protože souhlasili, tak vzniknul tento dálkový rozhovor. Petro, Petře, já vás vítám ve studiu Modrýho Berouna a položím vám hned první otázku. Vím, že do Irska jezdíte poměrně pravidelně už nějakou dobu, ale jak to vlastně celé začalo? My jsme začali v podstatě 2007. Jsme se rozhodli, že pojedeme do Irska. Bylo to takové splašené. Pojedeme do Irska. Tak jsme, ještě večer si pamatuju, že rychle letenky, já nevím co všechno. Opravdu jsme měli, že ty jsi měl poslední prázdniny nebo něco, já jsem měla školní prázdniny, takže nebyl problém. Tak jsme se rozhodli, že pojedeme do Irska. Tak jsme večer bukovali letenky, dva dny předem a vyrazili jsme. Já jsem měla nějakých jenom 20 eur v kapse, říkám, budeme hrát na ulici, perfektní, užijeme si to. Vydali jsme se teda do Dublinu, no. No, jsme to směřovali do hlavního města. No, byl to takový, no, takový kulturní šok trošku pro nás. No, já bych chápal kulturní šok na cestě do Afriky mezi lidojedy, ale Dublin je přece v civilizované Evropě, tak to mi tak trošku nehraje. No, bylo to s paní v nejlevnějším hostlu, v Shiningu. Jo, a tam byl právě ten kulturní šok, že jsme to nečekali, jako za prvý spaní na tom hostlu, kde prostě v té místnosti, já nevím, 16 lidí, že jo, protože jsme se zabukovali, tak aby to bylo fakt levný. No a přes den jsme trávili v Dublinu na ulici, kdy jsme hráli do futrálu. Jo. To byla první zkušenost. Nesmělá. Myslím si, že to jako dopadlo hodně dobře, protože vlastně tím hraním jsme si vydělali na tu cestu tam a zpátky, plus ten pobyt, plus ještě na ty všechny výdaje. No, tam. To bylo poprvé, ale už bych to takhle nedělala. Příště už jsme to udělali jinak. Aha, tak to jo. Já bych v takovém případě utrpěl šok nejspíš z nemožnosti komunikovat. Nejsem totiž zrovna moc dobře jazykově vybavený. Jak jste na tom byli vy před těma 13 lety? Peťa měl skoro státnici z angličtiny. A... Takže já jsem na tom byl tehdy líp než teď. Takže jako to bylo dobrý, ale ono to v tom Dublinu je jako celkem v pohodě, že ty Irové přece jenom mluvějí, mají angličtinu, i když teda ten jejich hlavní jazyk je irština, galština. Jo, tam jsou třeba dopravní značky všude značený, že nejdřív je to velkým písmenem v galštině a potom v angličtině. A mají takový šílený přízvuk. A jako v tom Dublinu, to, tam je to ještě jako v pohodě. To potom horší bylo, když jsme se potom dostali někam z toho Dublinu ven, tak to už potom bylo jako náročnější. No. Navíc jsou tam ještě teda oblasti, my jsme tam teda v té oblasti nebyli a byli jsme na kraji, kde se mluví jenom tou irštinou. A tam i třeba jako některý Irové, když se tam dostanou, tak byli z toho úplně celý pav, protože ani oni se tam dokázali domluvit. Tak, naštěstí jste muzikanti a hudba je jazyk univerzální. Co jste vlastně v ulicích v Dublinu hráli? Měli jste nějaký promyšlený repertoár? Hráli jsme vlastně bluegrass, protože jsme z toho vzešli, že Peťa Benjo hrával
já s bráchou jsme taky hrávali nějaký bluegrass a pak jsme vlastně zjistili, že hrajeme podobnou hudbu, tak jsme to nějakým způsobem dali dohromady, ale moc těch skladeb nebylo. Já jsem nad tím potom přemýšlela, že jsme hráli pořád okolo třeba 10 jenom, jo. A tam se vždycky jakoby na té ulici proměnili ty lidi, takže to nevadilo. No, to nevadilo. Já si vlastně pamatuju ještě předtím, než jsme tam jeli, tak o těch prázdninách jsme v Hranicích na Moravě v neděli zkoušeli hrát na náměstí v Hranicích. Jo, půjdeme se tam zkusit. Na těch obrovských Hranicích nikdo nebyl, byli jsme tam jediný dva, tak jsme tam hodinu hráli, nikdo se tam ani nezastal, že tam ani neprošel na tom náměstí, tak jsem to zase bolil. To byl dobrý nápad, no. Tak to asi nebylo na začátek moc pozbudivý. No doufám, že v Irsku se vám už nic podobného nestalo. Jak vás brali pouliční diváci tam? Já myslím, že dobře, protože vždycky začali tančit, což bylo úplně uchvatné, hnedka při první písni, jo. Nevím, jestli to byly Irové, tam je jako spousta cizinců, to, oni z toho žijí, že, v podstatě z cestovního ruchu. Tady se jako bavíme, ale pořád o tom Dublinu, jo. Pořád jsme v tom hlavním městě, no, tam... Tam obrovské prostě množství lidí, takže jako tam to tak pulzuje a ty lidi tam prostě, pak se tam hraje na té ulici v té oblasti, Temple Bar area, což je tam jakoby taková ta nejstarší irská hospoda a to je celá taková čtvrť, kde jsou jenom samý jedna hospoda vedle druhý, takže tam jako ty lidi jdou a teď obcházejí ty hospody a prostě venku je strašlivá party a teď se tam hraje. V každé hospodě je v podstatě koncert. Ještě v každý z těch hospod se hraje, takže tam to prostě pořád jakoby ty lidi chodějí od místa k místu. Jsou tam třeba takový ty živý sochy na ulici, takový ty různý prostě umělci pouliční tam jsou. I třeba nějaký ty existence, takový ty kapsáři a tak. Tam stavil z toho písku, toho bobra, že tak třeba... zjistil, že to je Čech. A protože my jakoby hrajeme do toho futrálu, tak oni nám tam házejí peníze a tak se nám třeba stalo, že nás někdo jakoby v uvozovkách okradl. Okradl, no. Hrábnul a ubyhl, no. Což už potom člověk naučil jako rozpoznávat zvuk eura, jako jedno eurovky, dvou eurovky, že byly takový tupý zvuk, které jsou těžký ty eura. Těžké, no. Jo, takže a to bylo jako tak jako večer přes ten den, tam se hraje taky ty lidi a to prostě bylo, že tam třeba jsme začali hrát, takhle se udělal okolo nás hlouček lidí, třeba 80 lidí a teď stáli a my jsme tam hráli prostě hodinu a půl koncert, oni tam prostě fakt tu hodinu stáli, zatleskali, pak nám tam do toho něco hodili a šli zase dál. To je zajímavý, mě docela překvapuje, že se u vás kolem jdoucí zdrželi klidně i hodinu. No, Irové asi nikam moc nespěchají. Překvapilo tehdy něco vás? Jo, tam se na ulici nesmí pít vůbec. Alkohol. A v hospodách se tehdy nesmělo kouřit. To bylo v tom roce 2007, jo. A to bylo takový zajímavý, protože tam samozřejmě všichni pijou a kouřejí, takže za A byly hospody, kde se prostě uprostřed sundala střecha. Ano. Řekli tomu, že to je pivní beer garden, že to je. Takže normálně ten člověk takhle seděl hospod a nemohl kouřit, udělal takhle dva kroky, na ním prostě nebyla střecha, tam si zapálil a dal si to pivo. No. A nebo chodili teda kouřit ven tehda a to jako člověk, když teda tam hrál chvilku na té ulici, tak smrděl, jako když by byl v hospodě. Ale... Kdyby se dělal v putice. A nebo nám... Ale právě s těma koncertama se nám stalo to, že jsme hráli jako na ulici, zase hlouček třeba jenom 50 lidí a teďka tam přišel takový pán, tak se mu to líbilo, chtěl poslouchat, takhle jsme hráli a naproti nám byl jako další blok domu a tam je takhle k tomu schody. Tak on tam jakoby vyšel, takhle si sednul, otevřel se k tomu pivo a seděl a poslouchal, pil to pivo. Šlo okolo garda, což jsou jako policie irská. Teď ho viděla, že tam jako to pije pivo, no tak normálně se ho zavolali dolů a takhle jak bylo těch 50 lidí, tak jsme takhle stáli my, 50 lidí, tady byl kanál, ona před těma všema lidma se ho zavolala a on musel vyndat z tašky prostě všechny ty piva, který tam měl nějaký plechovce před všemi a všechny to tam musel to kanálu vylít, jo. A to takový z různých zážitků tam bylo na té ulici dost, no. No, nebo zkoušeli, že jsme měli pedláhev s vodou, jestli nemáme třeba slivovici, jo, se jsme otevřít, oni očuchali. Jednou mě taky lapili, že? V podstatě jsem si chtěla dát pivečko a tak jako zezadu a hned mi hrál do tašky, co to je, poučení jsem dostala. Takže to bylo takový divoký léta, no. Nám to potom už jakoby začalo trošku vadit, protože v ten jeden rok tam přibylo strašně nějakých, já nevím, kdo to byli, jakoby nějaký z jiných zemí, jestli to byly nějaký Rumuni, nebo... No, byli, no, spíš tady jako... Hodně Poláků a už to na té ulici, když jsme hráli, už to byla taková zábava, jsme začali bát docela, protože oni tam měli tu ulici jakoby obšachovanou a teď tam byli kapsáři hodně. Jako... Dokonce se ptali, budete tady hrát a nebudete, a kde budete hrát, jo, chtěli místečko vědět a bylo to takové už jako nebezpečné, no, už se nám to přestalo líbit. Takže jsme si jakoby řekli, že jeden rok zkusíme teda vyjet někam a já jsem v té době nějak prostě kouřil dýmku nebo tak a vím, že ty irský dýmky Peterson,
Tak já jsem si, když jsem si pořídil, tak to bylo, tam bylo napsaný Rakı Donegal na té dýmce. A ty série těch dýmek jsou podle těch okresů v Irsku, mm-hmm. podle těch hrabství. A jedný právě z těch hrabství je Donegal. Tak já jsem to viděl na té dýmce, říkám, tak to zkusíme tam. Tak jsem si to našel na mapě a bylo to úplně takhle nahoře na severu, těsně vedle severního Irska, vlastně přes celý Irsko. No tak tehdy jsme se jakoby domluvili, koupili jsme si autobus, no. A jeli jsme, tam jsme si sehnali nějaký hostel taky teda a vyjeli jsme tam. Tak, teda. Myslím, že je správný čas přestat na chvilku o muzice a cestování po Irsku povídat a pojďme si nějakou vaši písničku pustit a prohlédnout si během ní také nějaké obrázky a fotky, které jste si z Irska přivezli. Před písničkou jsme končili povídání v momentě, kdy jste se rozhodli z Dublinu odjet na sever do oblasti, kterou vybral Petr podle jména svojí dýmky. Omlouvám se, jestli to neřeknu dobře, protože nejsem angličtinář, tuším, že to byl Donegal. Jaké to tam bylo? Řekl bylo strašně dvě věci, že to bylo strašně levný ten autobus. A pak potom, jak se tam strašně dlouho jelo. Jo, protože my jsme jako v té době fakt nevyjeli z toho jako z Dublinu nikam a najednou jsme teda sedli do autobusu. Ty jsme vyjeli a jeli jsme přes to celý Irsko, asi 4 hodiny to trvalo v tom autobuse. A vlastně ta cesta už byla zajímavá, protože tam nejsou dálnice, nebo je tam dálnice, ale byl to takový jenom kousek. Za Dublin. A pak to najelo na takový prostě... Krásné ale cesty. Sice klikaté, ale upravené. Skrz tu jakoby nádhernou přírodu, skrz ty vřesoviště, nevím, prostě přes tyhle ty věci. A jeli jsme nahoru na ten severozápad do toho okresu Donegal. No. Trošku jsme teda taky, že jsme neviděli, do čeho no, jdem. Ale tak jako víš co, už 3,5 hodiny už mě nepřekvapí. Poprvé to bylo hrozné, ale tak teďkom už, když víme, že přiletíme, dáme na letiště pivečko, 3,5 hodiny v pohodě. Úplně ale krása. Tak, když jsme jeli vlastně poprvé, no, jak jsme netušili, co to je, do čeho jdem. A pak když jsme jako na tom, v tom, my jsme jeli do Donegal Town, se to jmenuje. A když jsme tam vlastně vystoupili na Diamondu, což je, oni tomu říkají Diamond, to je náměstí, že to má tvar
diamantu, no. No, truhelníku. Prostě, no. Truhelníku. Tak když jsme tam vlastně vystoupili, tak jsme byli jakoby na venkově. A bylo to, že jsme byli úplně v jiném světě. Úplně. Jo, to bylo úplně zase prostě totální prostě šok. No a vlastně tam pořídili jsme se nějakého průvodce, tak jsme jako zjistili, že tam je nějaká vyhlášená hospoda, v který se hraje. Byla tam, byla. Byla tam teda, no. A tam to zase začala úplně jiná etapa, ještě trošku možná divočejší než tu Dublinu. Ano, ano, přesně tak. Protože tam jakoby, když přijede muzikant, tak když vidí, že člověk má nástroj, tak prostě ten člověk je její. Jo, takže jsme navštívili tu hospodu, tam viděli, že máme hnedka banjo, tak hnedka nás tam se samozřejmě každý večer hraje, tak nás hnedka, i když jsme jako nechtěli, jsme se jako báli, tam prostě úplně narváno, že Irové výborní muzikanti, my tam mezi nima s bluegrassem v té době, tak jako nás samozřejmě nás hnedka vytahli, i když se nás ani na to nikdo neptal, prostě nás hned jakoby, rovnou na stage. A na stage. Na mikrofon. A prostě hrát, no. A od té doby jsme byli teda jejich, no. Už PNP. To, v tom to funguje tak, že tam takhle člověk zahraje a třeba druhý den jsme se probudili, že jsme si něco koupit ano. Do města. A už věděli. Okolo jel traktor na nás zatroubil a ahoj, nazdára. My jsme vůbec nevěděli, o koho jde, prostě. A jak jste si s místními rozuměli jinak, bez nástrojů? V tom prvním vstupu jste mluvili o tom, že mimo Dublin to s angličtinou nemusí úplně fungovat. Tam už teda byl docela těžký problém, řez, no. Protože se nám i třeba, oni stalo, že oni mají, že to už jsou lidi, kteří, ono je to ještě nahoře, jakoby v tom, u toho severního Irska, je tam blízko ta oblast, kde se mluví jenom tom irštinou. No, ta gaelština tam frčí. A takže tam je úplně šílený jakoby přízvuk a tam se nám stalo, že jsme třeba hráli, když jsme seděli, byl tam Američan, Australán, my, jako víš, Čech a Francouz, francouzský pár, tak jsme tam jako seděli, hráli, povídali jsme si, teďka přišel John, což byl majitel tý kamarád, tý hospody, pokud jako náš kamarád, řekl nějaký vtip, jo, sám se tomu zasmál od srdce a odešel, jako jsme takhle koukali a já jsem se ptal toho Amíka, jako, prostě co říkal a on, já nevím. Američan to nerozumí. No, na irském venkově to muselo být ale úplně jiné hraní než v Dublinu. Předpokládám, že se tam nehráli na ulici jen tak pro anonymní kolemjdoucí. A tam to probíhalo, že jsme zase odpoledne hráli, ale to už bylo jakoby v té hospodě, v té vyhlášení, a pak večer samozřejmě. Na stage přímo. Na tom stage, no. A to bylo jakoby to. Tam se potkali, že spoustu známých, už tam jsme se. Ten první rok to bylo ještě jakoby takový, že. Potkali jsme tam. Siu, Aleka, no jasně, to tady právě má, a potom Petra Alexandra. No. Jo, tak to potom se jakoby člověk, když máte nástroj, jak se dostane k těm lidem, protože se nám tam jakoby stalo, že hrajeme v té hospodě, přijde paní, dá si malý pivo, teď tam se jako poslouchá a řekne, budete tady večer? Říkáme, jo, budeme tady. Tak ona řekla, tak přijďte v 5, já sem někoho přivedu, komu by se ta hudba vaše mohla líbit. No a přivedla tam pána, už jako kolik mu tehdy bylo? 80? No, to slavil 90. Jo. Teď 2. května jsme odtudy. Takže bylo přes 80. A jak to dopadlo? Přišel s ní někdo? Přišel a měl sebou starý plektrumový banjo, někdy z roku 1908 třeba. A teď jsme tam teda seděli s ním a on zahrál, my jsme hráli, pak jsme hráli spolu. A on nám začal vykládat o tom, o těch věcech vlastně, co hrajeme bluegrassu, protože on byl z Kanady, ale jako má v Irsku nějaký kořeny, asi pravděpodobně měl, nebo si tam našel asi možná jenom přítelkyně, ale každopádně v Kanadě působil v té oldtimeové skupině, komunitě, jako to. A hlavně v 60. letech byl členem kapely, kde on teda, Brothers-in-law, což bylo něco na způsob, byli strašně populární, těch 60. letech objížděli ty univerzity a hráli s Peterem, Paul and Mary. A on i skládal ty věci, takže říkal, že to jako zabezpečilo asi do konce života. Tohle. Takže úplně jiný svět, než jaký jste poznali v irském hlavním městě. Jak dlouho jste se v tomhletom koutě Irska zdrželi? Ano, byli jsme asi jenom 3 dny, protože jsme nevěděli, do čeho jdeme, taky říkám, co tam budeme dělat, že tam budeme nudit a nakonec se nám nechtělo domů, klasika, jo. Ale tam se nám právě při cestě zpátky stala další věc, takže to byla jako jedna věc, byla, že jsme potkali to Petra, Aleka. Toho Aleka, a druhá obrovská věc, která zase ještě posunula dál, je to, že když jsme se vlastně vraceli, tak nastoupili jsme do autobusu. A tam to je tak, že je takhle tam otevřený, že jo, to pro ty to zavazadla. To uložiště spodní velké a každý si to sám tam dává. Něco tam dali teďka, já jsem se tam dal to banjo, takhle jsem šel nahoru na si sednout a už jako venku jsem viděl, že tam po mně nějaký pán pořád pokukuje. Říkám si, ty jo, tak jako tady jsme nikdy neřešili, že by nám někdo něco chtěl vzít. Ještě na tom venkově, tak jsem se jako koukal dolů, jestli tam jako nešáhne pro to banjo, no ale on nastoupil taky do toho. A sedl si hnedka vedle mě, i když ten autobus byl skoro prázdný, tak sedl si vedle mě.
Říkám, tyjo, ty jsi to rozjelo, on se se mnou začal bavit. Strašně se chtěl se mnou povídat, jakoby. Já jsem říkal, tyjo, tak teď 4 hodiny tady pojedem. A teď, co já tam ty 4 hodiny z té angličtiny za prvý ještě jsem měl, tak už ten přízvuk měl taky, ještě nebylo tak hrozný. Já říkám, za prvý, co já se tam s ním budu povídat, pořád vykládat a to. Ale stejně to nakonec bylo super, to ubíhalo. A z něj v průběhu té cesty vypadlo, že to je producent. Za prvý filmový, za druhý hudební. A že v tom Donegal, v tom okrese Donegal, Ardra se jmenuje ta vesnice, tak tam pořádá bluegrassový, nebo spolupořádá bluegrassový festival. A jestli si tam nechcem příští rok zahrát, mi říkal. Říkal, no jasně. No, tak. A my jsme to tak jako vzali na lehkou váhu. A my jsme to řekli, jako, tak jasně. Jako, dali jsme si kontakt. My si vyměnili kontakty a on říkal, no a kde jako teďka hrajete v Dublinu? Říkáme, no budeme hrát na ulici zítra. Říkal, jo, tak já se přijdu podívat. A my jsme to řekli, jako, jo, to jsou takový ty jo, řeči. No, jako, Grafton Street. No a druhý den tam byl, tak se nás poslech, řekl, jako dobrý. A že odešel. Se a... Tak jsme to nějak neřešili, že? Jsme to neřešili. Prostě hráli a bavili se dál. Ale najednou, potom, když jsme se vrátili do Čech, tak před Vánocema nám... Já si říkám, tak já jim napíšu všem, jako to Merry Christmas, že? A teďko my jsme se mu ozvali? Nebo on nám? Ne, já jsem se ozvala jim Petrovi, no. Protože my jsme neměli, že jo? My jsme adresu zatím do té doby snad to PNP neměli. A zkrátka bylo to jasné. Pozvání na další rok 2013. Už jako přímo na ten už festival. Na hlavní stage. No. Takže ten další rok už jsme teda byli taky, asi myslím, že chvilku v Dublinu, ale... Chvilku jo, potom byli jsme tam i v tom muzeu Jamesa Joyce. Tak to je skoro jako z pohádky. Ale než vás nechám dovyprávět konec, pustíme si ještě jednu písničku z vašeho autorského CDčka, doplněnou vašimi autorskými obrázky z irských dobrodružství. Tak pojďme na ní. The moon, too late to promise love. I know it's me who will be living my life. Too late to ask when and where. Too late to ask why and how. I know I won't take the time to cry and thank you.
Před písničkou jsme končili nečekaným pozváním na festival do Irska. Tak povídejte, jak to bylo dál? A pak jsme se pohybovali v rámci už jenom toho okresu. Jo. My vlastně někam do Irska nejezdíme. Hmm. Jo. Říkáš, že jste se po té oblasti pohybovali. Co to ve vašem případě znamená? Pokud vím, tak auto neřídíte ani jeden. Opravdu jezdíme tím autobusem. A další varianta B. Oni nás všude chtějí pořád někam vozit. To je klasika. A já jsem říkala, tak prostě musíme mít ty svoje rezervace, protože já už s nima nechci nikam jezdit. Peťa jako, pak nastupuje na místo řidiče, protože se tam řídí naopak. Vždycky si sedá. To se jako člověk musí představit, že oni, my jsme se vlastně tam pohybovali hlavně po hospodách, jo. Ale jako to není, že by to bylo nějaký, to je trošku jiný než tady, protože tam totiž... Nejsou kulturáky. To Irsko to má trošku postavený jinak. Nevím, jako Dublin to je už takový jako velkoměsto, ale jako to, tady ta oblast, kam vlastně jezdíme, to je nahoře. Tam není vůbec žádný průmysl, jsou tam hory. A jediná továrna je tam nějaká konzervárna v Kilibexu, což je největší jakoby přístav na rybolov, jako irskej, ale je to maličký taky. A tam jediný průmysl je, tam jsou tam nějaký továrny, kde ty ryby mrazejí nebo něco s nima dělají. Jinak tam jsou tam jakoby kopce, jsou tam hory, je tam vlastně nejvyšší irská hora. Mount Ergal. A to někde všude máme ty mapy pak. A vypadá to trošku jinak než to Irsko. Je to vlastně ovlivněné i tím, že to souvisí s Ulsterem vlastně, že severním Irskem. A tam je to už, tam už se to právě prolíná s tou komunitou těch Irů ze severního Irska, s těma komunitama, což jsou trošku jiný komunity. Ale pro ty komunity v tom severním Irsku je právě stěžení ten bluegrass. Jo? A tam už potom vlastně je to takový trošku, že se tam vlastně míchá ta irská hudba s tou skotskou, že ty lidi ze severního Irska jsou vlastně, oni si říkají irský skotové. Jo? To jsi mi, Petře, z té otázky na vaše způsoby cestování po severozápadě Irska docela daleko utekl. To ale samozřejmě nevadí, protože téma míchání irské a skotské muziky je daleko zajímavější, než jak jste cestovali z místa na místo. Pověz nám o tom něco víc. Tak je to vlastně způsobený tím, je to vidět hlavně na houslích, že oni vlastně převzali prvky z toho skotského stylu hraní, což je vlastně bluegrass, to je vlastně, kdy se dalo říct, jakoby skotská hudba. Jo, ono to není irská, ale skotská. A třeba ten skotský styl hraní na housle, to jsou vlastně typický bluegrassový housle. Když by člověk slyšel hrát někoho jako irsky na housle, tak když jsem slyšel poprvé jako typickou tu irskou hudbu, ty housle, tak se mi to vůbec nelíbilo. Já jsem říkal, ten pán by měl začít cvičit. No, jako... takové nějaké vrzání tam, špitlání, vypadá. Ono to jako vypadá první pohled, ono to mělo v sobě strašnou jakoby hloubku, ale oni ten styl mají jiný. Ale tady, jak je to blízko toho severní Irska, tak tam se to míchá a tam už je to trošku, co známe my, jakoby. Akorát, že samozřejmě jsou perfektní prostě muzikanti. A to tady v Čechách stejně nikdo nehraje. Ani skotsky, ani irsky. Tam je to opravdu autentické, to je perfektní. No. A vlastně, já teď jenom prosím, kvůli tomu začal mluvit. Míchání stylu. Kvůli tomu bluegrassu. Vlastně. Jo, že tam v podstatě vznikl ten bluegrass. Že? A to je vlastně oblast, kde jakoby odtamtud vlastně jeli ty do Ameriky ty první obyvatele té Apalačských hor, tak to je ta oblast. Ono to jako souvisí s tou politikou, jo, to je takový. Takže ty první přestěhovalci, vlastně, kteří usídlili to Apalačské pohoří, byli ulsterský skotové. Což jsou jakoby severní, jsou lidi ze severního Irska. Dnešního, no. Takže tam ten bluegrass je strašně populární. A my jsme se tam vlastně dostali mezi tyhle komunity, jakoby, jo, v té Ardře, kam nás pozval ten Peter Alexander na ten festival. Tak. No to jsou mi tady věci. Takže jaké to bylo hrát na bluegrassovém festivalu na hranicích severního Irska? Byly tam jenom místní kapely, nebo jste tam potkali třeba někoho i ze zámoří? Takhle, ten první rok, co jsme tam byli, tak tam byly jenom irský kapely. Mm-hmm. Jako irský, anebo ze severního Irska. Ale americký tam nebyly. Ale to bylo až za dva roky potom, on tam už tam začal, byly i americký kapely. Mm-hmm. Takže my jsme potom vlastně hráli před kapelu, na kterou jsem se předtím koukal na YouTube, jako na americkou, a on nás, když jsme tam potom přijeli asi 4 roky potom, tak nás zařadil předně. Předně, jsme si mysleli, protože on už, že budeme hrát na jako menším pódium někde stranou, tak jako jsme na to, a on nás pak slyšel někde na nějakém jamu, tak nás hnedka dával, že musíme jít na tu hlavní stage před nima. Což kdyby mi to řekl den předem, tak prostě by bylo úplně z toho. To. A protože jsem se dověděl asi hodinu, tak mi to bylo hodinu předem, tak mi to bylo jedno, tak to bylo dobrý.
No a jak v téhle zvláštní oblasti, kde kořeny bluegrassu prorůstají do irské půdy, berou diváci dva muzikanty z Čech? No v podstatě, no, jak nás berou, oni vidí banjo housle, že? Tak nějaký ten základ tam je, ale to, co je napsané třeba v těch novinách, tak Petr s Petrou přijeli zahrát na bluegrassový festival jejich hudbu. No, pořád to jako, prostě si myslím, že Češi to neumí zahrát, no. Asi tak. Ale to není tak, jako, že by to neměli zahrát, ale oni tam totiž spíš strašně moc dbají na čistotu těch stylů. Ale to, to jako platí i pro irskou hudbu. Jo, tam jakoby nějaký, oni nám to říkali, že vlastně tam je snad i při nějakém ministerstvu něčeho, jestli kultury. Je nějaký oddělení, který jakoby dbá na tu tradiční. A tam právě bylo, tam jde o to, jak jsem mluvil o těch houslích, tak oni z těch oficiálních džimů, který telesta nějaká to ministerstvo jakoby organizuje, tak nechtěli tam pouštět v těch 60. letech, kdy to začínalo, tak tam nechtěli pouštět na tyhle ty džimy, tyhle ty lidi z toho Donegalu, protože říkali, že to nemají úplně čistý styl irský, že to je ovlivněný tím Skotskem. Inu, jiný kraj, jiný mrav. Takže vlastně buďme rádi, že naše ministerstvo kultury není, co se týká čistoty stylu, tak ortodoxní. No a jak to vlastně vypadá s vaší irskou expedicí letos? No, letos je to takové, nebude letos. Už nám psali, co jsme měli rezervace, sami nám je zrušili, no. Letos to prostě, letos zůstaneme doma a opravdu prstem po mapě. Ale myslím, že to všichni překonáme. Tak jste to viděli a slyšeli. Po technické stránce to asi nebylo nic moc, nejsme profíci, ale obsah našeho povídání o Irsku byl, myslím, zajímavý. A pokud by vás zajímalo něco dalšího, určitě bude dříve či později možnost zeptat se Petry nebo Petra osobně na některém z příštích klubových večerů. No a jsme na konci. Děkuji vám za pozornost a těším se na setkání s vámi konečně zase naživo. Pokud už se nemůžete dočkat živé country muziky, vydejte se tuto sobotu, pro jistotu dodávám 20. června, pokud byste na to koukali někdy později, tak už ta pozvánka možná neplatí, do berounské hospody u Kropáčů. Od 7 večer tady bude hrát náš dvorní zvukař Petr Kráťa Kratochvíl s kapelou MHS. No a potom už přijde první středa v červenci, skoro okolností první červencový den vůbec. A to si určitě nenechte ujít 66. klubový večer Modrýho Berouna v kempu na Hrázi. Budeme se na vás těšit. Ten 66. klubový večer Modrýho Berouna si fakt nenechte ujít. Bude to hustý. Bude to hard rock. A bude to heavy metal. Z Příbramy přijede Genziana. A z berounských jí doprovodí Úr. Nebo Uhr. Nebo jak se to vlastně správně čte. Přijďte! Tak, snad jsem vás tou pozvánkou na ten modrý metal moc nevyděsil. Nebojte se, nebude to určitě žádná hrůza. Bude to prostě muzika, kvalitní muzika, jenom trošku jinýho žánru, než na jakou jsme zvyklí. Ale nebojte se, bude to jenom takovej jednorázový experiment. Na klubovém večeru v srpnu, který proběhne ve středu 5. srpna opět v kempu na Hrázi, už se můžete zase těšit na klasický country. Zdačit přijede kapela Dobrá pára a zahraje a zaspívá, nebo teda spíš zaspívá Hanka Lounová a zahraje kapela Idefix. A rád bych vás ještě pozval na jednu akci, která proběhne uprostřed mezi tím červencovým a srpnovým klubovým večerem. To bude další onlineový cestovatelský večer. Cestovatelský večery se o prázdninách normálně nekonají, mají pauzu, ale vzhledem k tomu, že letos jsme museli dva kvůli koronáči odložit, tak to chceme o prázdninách napravit. Takže tím prvním odloženým bude ten, který měl proběhnout v březnu. Měl pořadové číslo, tuším, 32, ale to není podstatný. Podstatný je, že tématem tohodle toho červencového cestovatelského večera bude vzpomínka na to, jak a kudy vedla přímá linka do Ameriky. Ano, můžete se těšit na Tomáše Linku a na jeho vzpomínání na 20 let starý turné s jeho kapelou Přímá linka na turné po Spojených státech. Takže
teď už se s vámi opravdu pro dnešek definitivně loučím a těším se na další setkávání, ať už na živých akcích Modrýho Berouna, případně na jejich onlineových verzích na sociálních sítích. Mějte se moc pěkně a naschledanou.